Zdravím, moje jméno je Andrea a tohle je kvalifikační workout číslo 1 pro Czechia Countdown 2025. Můžu mačkat? Tak 3, 2, 1, mačkám. Jo, 5, 4, 3, 2, 1. Tak, pojď. Pojď. Pěkně v klidu. Šup, teď. Tak, srovnej se. A teďka přes nohy. Pojď. Je dobré. Co? Hezčí než včera, ale zase jste jela kurva úplně silově píčo přes vršek, vole. Ty se tady zastavila mě tady v tom, co udělat prostě tu pumpu. Tak. Jsi tam popla. Teďka mám pauzu. No až potom. Já se nechci vysvětlit. Teďka musím uklidnit, nebo 62 dost. Sanita? Ale já vás to právě, že... Hezčí, ale ne včera. Já jsem pěkně, ale já jsem zase si to změnil. Tak tady to nejtěžší. A když se dostane, že toho bodu, když si pomůžeš, tak potom už jenom vidí. Ne, chápu. Nasledný ho. Ale já To tam píčo, vole. úplně nasledný ho, kámo. To je pravda. Dneska síla. Máš ti pořád slova? Tady to mám, víš? Jako takhle to nemusíš počítat, stačí, když to pochopíš. Mám tam co? Až tam bude 4, jo? 4, já? Od 4. Včera si dala 12? 12 dělal. Máme 2:35. 2:35. Teďka budou 3 minutky za chvíličku. Takže máš ještě minutu 15 na... Hlavně to potom nastupuje. 3-5. Chceš víc hudbu na hlas? Agnes, to máš za sebou? Máš to pořádně, ať ti to neklouže. Co? Třeba chci být na 3:30. 30 vteřin. Teda strej v klidu, nemoc vysoko, v pohodě prostě. Nohama to ber, vole, ne rukama, vole. Odpočívej prostě. Vždycky z toho, to není až tak těžké, z toho dřepu prostě vždycky vylítní úplně. Co? 3:50, 10 vteřin. 5, 4, 3, 2, 1, pojď. Pěkně. Super. Ne, ale zpěvučka, ne?
teďka to bude správně. Transfer pěkně, pojď v klidu. A pojď, šup. 1, 2, 3, pěkně. Pojď. Ještě jeden. Super, zahoď. Co teď teda? To je spouška. V klidu dolů a kopni. A ping. A hop. Pum. Ještě jeden. Pěkně. A pojď pěkně to rozhoupej a šup. Šup. Pěkně, pěkně, vysoké to je. Nevadí, v klidu. Co? Víc na hlasu. Jenom pojď, vem to a pěkně šup. Raz, dva, pěkně, pěkně, pěkně. Vydýchni, přemístí a dodělej. Pojď, jeden a ještě jeden. Hotové, dobré. Zahoď, klepej, klidu. Klidně potřej. Super. Super, nadech si se. Super, super. Ještě dva. Pěkně, vyklepej. Jenom 2, pojď. Až dolů a kopačka. Pojď, ping. Super, a jeden ještě. Dobré, super. Tam máš. Vydýchej. 8 minut. Dobré, pojď. Porvy ruce, porvou po 3, ale střílej je tam, pojď, 8-11, pojď. 1, 2, 3, pěkně. Super. Ještě 3. Poslední 3 a jdeme dál, pojď, po 9 minut to dáme, po 9 minut. 8:42, 3 tam praskne. Jedna, super. 2 a ještě jeden. Pingota. Pěkně a pojď si pročinku. 8:57, super. 12 jede, pojď. 9 minut. A ping. A 3, pojď. 3. Dej jeden a zahoď, ale. Zbytečné. Tak, pojď. Pěkně. Vydechni. Pojď.
tohle dáme a máš to hotové. Pojď. Vydechni, vyklepej, nadechni se. 9,55. Pojď, poslední 4. To dáš na jednou a jdeš dál. Pojď. 10 minut. Pojď. 1, pěkně. 2, super. Za půlkou a ještě jeden, dáš ho tam. Pojď, střílej. Super, opa, zahoď. Toč to. Vydechni, ale aspoň 2, pojď. Super, 1, 2, pěkně, pojď. 3, pěkně. 10,37. Vyklepej, ale dávej tam další, pojď. Pojď, pěkně. Super. 6, polovina, pojď. Ještě 6. V klidu, 11 minut, pojď. A co znamená to kasino? Pojď, pěkně. Anko. Pojď, pěkně. Super. Ještě 3, super. 11,23. A tohle máš hotové. Poslední 3 a máš to hotové. Teď mám poslední 2 cvik, pojď. Kopačky. 1, pojď. 2, super. Vyklepí a poslední pojď. Jenom se opřeš a nahoru. 11,44, pojď. A bim. Super, namáš a pojď. 11,52. Jedničky, dvojky, trojky, ale pojď. Super, 1, 2, pěkně. 3, super. 4, pěkně. 11, 12. 4, pojď. 5, pěkně. 6, pěkně. Pojď. 7. 8. 12:30. 8. Pojď. To dojedeme. 12:37. Pojď. Raz, pojď. 2, šikovná, pojď. 15 vteřin. Pěkně. A ještě tam dáš jeden ten. Pojď. 12:55. Pojď. 12:57. 12:58. 12:59. Pěkně. Píčo. Milice. Ty píčo. Tam to je kamará. Budeš to sundávat. Já to musím natočit. Tak to na to, ještě mám to sundat, nebo všechno? Klidně to sundavej. Co chceš? Bude nezvládnu víc. Díky. To piči. Jo. Super. Jo. Já tu druhou. Jednička.
Dobré. Ale natočená. Humus.